Je před námi bod 18, práva a povinnosti kontrolního výboru zastupitelstva. Je to informace s projednáním, takže jestli někdo se hlásí k tomuto, do rozpravy k tomuto bodu, prosím, pan předseda Krautvurm. Krautvurm, shodou okolností předseda kontrolního výboru. Já se k tomuto bodu hlásím. Doufám, že jste si všichni ten materiál přečetli. Mně připadá poměrně zajímavý a dobře strukturovaný i vysvětlený, čili pokud někdo k tomu má nějaké připomínky, poznámky, budu rád, když to tady zazní. Za svoji praxi předsedy kontrolního výboru bych chtěl jenom připomenout to, že výbor je poradním, iniciativním a kontrolním orgánem zastupitelstva, nikoliv samostatné, nikoliv tedy orgánem rady a vlastně může pouze připravovat a analyzovat údaje pro zastupitelstvo. A u toho analyzování údajů bych se pozastavil, protože v praxi kontrolního výboru narážíme na to, že jednak i v poslední době se vyskytlo získávání údajů od pracovníků městské části. To doufám, že je pouze nějaké nedorozumění či osobní chvilkové selhání. Budu o tom ještě mluvit v dalším bodu ohledně práce kontrolního výboru. Ale co je principiální záležitost, a to je toto stanovisko vypracované panem vedoucím právního odboru, říká, že kontrolní výbor má právo i na předložení potřebných dokladů od orgánů či zaměstnanců městské části, respektive, a teď to zdůraznit, i od zaměstnanců právnických osob, které městská část založila nebo zřídila. Čili, jak já tomu rozumím, i akciových společností, OPSek, případně jiných právnických osob. A tady jsme narazili na problém, že jihoměstská majetková má na to jiný názor a má na to názor takový, že se na ní nemůžeme obrátit přímo, ale pouze prostřednictvím valné hromady. Tak než se podaří tento různý výklad nějakým způsobem právnicky rozseknout, tak já bych navrhl usnesení, které si myslím, že by to dočasně řešilo. A sice to usnesení by se obrátilo právě na valnou hromadu, aby zastupitelstvo ji vyzvalo k tomu, aby se valná hromada vyjádřila k tomu poskytování údajů. Zase k tomu vyjádří pan magistr Pištora, k tomu k těm úvahám pana Krautvurma, nebo je to v pořádku? Pištora, právní odbor, tak je to v pořádku, v podstatě pan Krautvurm citoval to stanovisko, jenom bych možná upozornil na to, že vždycky potřeba posuzovat, v jaké otázce nebo jaký úkol kontrolní výbor řeší. Pokud tyto informace požaduje v rámci své činnosti vyplývající přímo ze zákona, to znamená, pokud se jedná o činnost vyplývající ke kontrole dodržování předpisů ze strany úřadu nebo ke kontrole dodržování usnesení rady a zastupitelstva, tak potom samozřejmě to platí bez výhrady. Pokud by se mělo jednat o nějaké další kontrolní úkoly, tak tomu potom samozřejmě kontrolní výbor potřebuje pověření zastupitelstva, aby tento kontrolní úkol prováděl. Protože kontrolní výbor sám o sobě nemá pravomoc kontrolovat akciovou společnost. Samozřejmě, když provádí nějakou kontrolu, v rámci té kontroly zjistí, že potřebuje některé informace, aby tu kontrolu provedl, ať už je to kontrola, která by byla přímo ze zákona, nebo kontrola, ke které byl pověřen zastupitelstvem, tak se může ty informace vyžádat od kohokoliv, včetně tam těch osob jmenovaných. Jistě, že jestli mohu doplnit, tak je to přesně tak, jak říká pan Pištora. A já bych s dovolením teda přečetl ten návrh toho usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha 11 ukládá členům valné hromady akciových společností zřízených městskou částí, aby valná hromada rozhodla o poskytování údajů vyžádaných kontrolním výborem a učinila k tomu potřebné kroky, a to zejména s ohledem na právní stanovisko. A nyní je ocitováno to právní stanovisko tady z toho dokumentu.
budu citovat, v zájmu zajištění potřebných podkladů pro realizaci zákonem založené kontrolní působnosti kontrolního výboru je kontrolní výbor oprávněn požadovat například předložení potřebných dokladů, pokud se vztahují k předmětu kontroly, od orgánů či zaměstnanců městské části, respektive od zaměstnanců právnických osob, které městská část založila nebo zřídila. A žádáme teda, nebo v tom návrhu žádám o rozhodnutí do příštího jednání zastupitelstva městské části. Děkuji, příště jenom prosím o přihlášení. Pak je tady pan doktor Kvítek. Kvítek, pro Prahu 11. Já bych asi prosil pana Krištoru jenom, aby mi vysvětlil, jestli jsem, mám pravdu nebo se mýlím. Já mám za to, že jakožto zastupitel Prahy 11 mám postupovat vůči akciovým společnostem podle zákona o hlavním městě Praze. A zákon o hlavním městě Praze dává nejenom kontrolnímu výboru, podle mého, ale i jednotlivým zastupitelům se obracet na jednotlivé orgány, akciové společnosti vlastněné 100% městskou částí napřímo, stejně jako bych se měl možnost obracet na jakéhokoliv úředníka nebo představitele městské části Prahy 11. Tak bych poprosil pana Pištoru, zda může potvrdit má slova, anebo zda moje, no, za moje představa je lichá a je nějakým způsobem družená. Nebudu se obracet s tím způsobem. Děkuji. Děkuji a prosím pana magistra Pištoru, jestli by mohl odpovědět panu doktoru Víkovi. Tak to jste podstatě jako citoval ustanovení paragrafu 51 zákona o městě Praze, čili to jako samozřejmě se potvrzuju, tak to samozřejmě je, byť každý zastupitel má v podstatě právo postupovat případně pro zákona 106. To samozřejmě ty postupy jsou možné, navíc je teda potřeba říci, že pokud postupuje podle zákona o městě Praze, který tu úpravu má jenom velice dílčí a kusou, tak podle soudní judikatury se podpůrně použije ustanovení zákona 106. Takže samozřejmě toto právo každý zastupitel má, a jedná se tedy o právo požadovat informace, které souvisí s výkonem činností zastupitele. Nejsou to jakékoliv informace, je to vymezeno na ten účel, to znamená tam, kde je to souvisí s účelem výkonu toho mandátu zastupitele. Děkuji a pan inženýr Kováč. Kováč, hnutí ANO. Já bych z předloženého materiálu odcitoval dvě věci, které bych pak měl dotazit. Kontrolní výbor o provedené kontrole pořizuje zápis, který obsahuje, co bylo kontrolováno, jaké nedostatky byly zjištěny a návrhy opatření směřující k odstranění nedostatků. Následně výbor předloží zápis zastupitelstvu městské části, k zápisu je připojeno též vyjádření orgánů, popřípadě zaměstnanců, jejich činnosti se kontrola týkala. Toto se vlastně evidentně neděje a já bych se chtěl zeptat pana předsedy kontrolního výboru, jakým způsobem toto bude naplňovat do dalších měsíců. Děkuji. Prosím se reagovat, prosím pane Krupové. To já si myslím, že se děje, zápisy jsou pořizovány, v zápisech jsou zachycována usnesení i úkoly, které z nich plynou a zápisy jsou veřejné a jsou na webu městské části. No, pan Kováč, co tedy doplní? Toto naprosto neodpovídá tomu, co je zde uvedeno, protože vy to máte předkládat zastupitelstvu, vy to zastupitelstvu nepředkládáte. Je tady teda jeden bod informace o činnosti výboru a tam ty informace od vás jsou velice, velice sporé. Dobře, takže příště asi podle toho jedna. Technická, pan inženýr Šmrha. Bych chtěl připomenout všem kolegům nutnost hlásit střet zájmu i v tomto bodě. Pan doktor Vítek. Vítek, hnutí pro Prahu 11. Já bych se zeptal pana Kováče, jakožto člena, finančního výboru, překládá finanční výbor tyto věci zastupitelstvu. Já se domnívám, že finanční výbor pracuje tak, jak má,
to znamená stejně jako kontrolní výbor, že, a že nebyly nějaký k tomu připomínky. To znamená, mám tomu rozumět, že i finanční výbor postupuje špatně, nebo je to jenom vůči kontrolní výboru, aby to představoval zastupitelstvu. Děkuju za vyjádření. No, to bude asi zase na pana magistra Pištoru, takže... No, to je, já nevím, jestli má stejné povinnosti finanční výbor jako kontrolní výbor, proto se obracím na pana magistra Pištoru. Finanční výbor i kontrolní výbor jsou poradními orgány zastupitelstva. Z toho plně ta vazba, ten stále, že zkrátka o své činnosti a výstupy své činnosti předkládají za zastupitelstvu. Jestli jsem poradním orgánem zastupitelstva, tak jako samozřejmě musím ty zprávy dávat zastupitelstvu. Komu jinému bych měl předkládat než zastupitelstvu. To znamená, že zápisy by měl předkládat i finanční výbor, jo? Svá usnesení, svá zjištění, své podněty a tak dále. Dobře. Protože je to napsáno v těchto zápise, ty poradní orgány, aby si to výbor kontrolní nebo finanční, tak samozřejmě oni nemohou nějak samostatně rozhodovat. Oni přijímají nějaké rozhodnutí, ale které má povahu pouze podpůrného rozhodnutí nebo nějaké doporučení nebo nějakého vyjádření, stanoviska. A na základě těchto vyjádření, doporučení, stanovisek se pak zastupitelstvo má rozhodovat. Čili jestliže je nějaký bod, který zastupitelstvo projednává, a jestliže v rámci tohoto bodu na této činnosti výbor provádí nějakou poradní činnost, a bude mělo být uvedeno stanovisko toho výboru, k jakému závěru usnesení dospěl. Dobře, děkuji. Další technická, pan inženýr Belfour. Ale pojďte zkušenosti. Krátko fakticky reakce na pana Kováče. Pravidelně jsou předkládány zprávy z činnosti kontrolního výboru. Pravidelně při té příležitosti odkazuji na zápis, který ještě jednou podotýkám, je veřejný. Každý z zastupitelů má techniku, buď notebook nebo tablet, čili nevím, co si pan Kováč přesně představuje pod předkládáním. Prostě ty zápisy jsou zveřejněné, usnesení je tam čitelné. Já z toho pro krátkost, aby to bylo příliš dlouhé, upozorňuji na ty věci, které jsou důležité, takže ať pan Kováč řekne, co teda by jako si představoval, ale já si myslím, že to všechno ta činnost probíhá. Pan Kováč jenom citoval z toho, co tady napsáno, ale pan Kováč má slovo. Kováč ještě. Takže tadyhle podle toho materiálu, který jsem byl předložen pro kontrolní výbor, tak lze dedukovat, že se to týká i teda finančního výboru, že se to týká i výboru pro územní rozvoj a životní prostředí. Já s tím směřuju k jednomu bodu a to je to, že jestliže je něco v zápisu, nějaký bod, který se mi jako zastupiteli nezdá dost jasně vysvětlen, tak aby se potom na tom zastupitelstvu tady projednával, vedla se k němu rozprava a přijalo se k němu nějaké případně usnesení nebo závěr k tomu bodu. Že berme to jako podnět v pořádku, probereme to na radě, jak to všem vlastně je. Mlejnský, pan magistr Mlejnský, omlouvám se, má slovo. Už jsem také unaven, omlouvám se. Mlejnský, již neznáš, no, děkuji za slovo. Mě na tom zaujalo to, co řekl pan Kalkůr, respektive ten jeho návrh na usnesení a spíš se obrátil s tou úvahou na pana magistra Pištoru. Jestli jsem to dobře pochopil, tak zastupitelstvo by mělo zaúkolovat členy valné hromady, aby nějakým způsobem konali. To je docela zajímavé, protože vlastně valná hromada, působnost valné hromady v případě majetkové vykonává rada městské části. Což rozumím k tomu, že zastupitelstvo může úkolovat radu, ale jelikož členové rady jsou vlastně takové dvoje jediné roli, to znamená takové členové rady, kteří byli zvoleni zastupitelstvem, ale zároveň jsou teda členové valné hromady, ale tam už zastupitelstvem zvoleni nebyli, tam byli zvoleni z titulu, to jsou členové rady. Tak jestli zastupitelstvo může úkolovat členy valné hromady, já si myslím, že ne. Tak to je zajímavý oříšek, tak pane magistře.
No já úplně přesně jsem jako neporozuměl povaze toho usnesení, které by mělo být jakoby přijato, protože ta povinnost a ty povinnosti, které jsou popsány v tom stanovisku, by byly ze zákona. Čili prostě jakoby k tomu ten speciální pokyn, jakoby, když to řekne, není třeba. Pravdou je i to, co říká pan magistr Lenský, že vlastně jakoby ten vztah mezi zakladatelem a jedním akcionářem, technickou částí a akciovými společnostmi je vykonáván prostřednictvím rady. Je to dokonce vyrazená pravomoc, že do ní vlastně ani jako zastupitelstvo si nemůže vyradit samo na sebe. Zastupitelstvo má pouze vyhrazeno rozhodování o založení nebo zrušení té společnosti a rozhodování o zakladatelských listinách. To, o čem jsem předtím hovořil já, je o tom, aby ten kontrolní výbor vždycky věděl, v jaké pozici vůči tomu, vůči té organizaci vystupuje. To znamená, buď to kontroluje plnění usnesení rady a zastupitelstva, nebo kontroluje dodržování předpisů ze strany úřadu a v rámci této kontroly potřebuje nějakou informaci i od jednotlivé prostě akciové společnosti, případně od OPSky. Pak samozřejmě může vyzvat a požadovat nějaký konkrétní údaj, aby ten kontrolu mohl dokončit. Tomu, jakoby nepotřebuje ten kontrolní výbor podle zákona o Praze, to se prostě může obrátit a požadovat tyto informace a ta společnost je povinná ty informace poskytnout. To je prostě zákon o Praze a to je jakoby nepochybné. Na druhou stranu, jestliže kontrolní výbor by prováděl nějakou jinou kontrolu a on jakoby kontrolní výbor nemůže sám od sebe přímo kontrolovat akciové společnosti. Že on jako nemůže přijít na tu akciovou společnost a říct, já teď jdu dělat kontrolu vašeho hospodaření a proto jste mi faktury, deníky a nevím co dalšího. On by to mohl dělat pouze v případě, protože to je samozřejmě tam působnost, čili mohl by to dělat, a jenom v případě, že by zastupitelstvo rozhodlo kontrolní výbore provést kontrolu hospodaření městské majetkové, městské sociální nebo kulturní města OPS, případně příspěvky, protože i ty jsou vlastně jakoby zřízeným součástí, tam se hovoří o tom, že to je kontrola zřízených nebo založených. To je ve vztahu ke kontrolnímu výboru. Pak je ještě druhá linie toho, o čem hovořil pan doktor Kvítek, to znamená, že každý člen zastupitelstva podle zákona má právo požadovat od těch osob založených nebo zřízených a od těch zaměstnanců informace ve vztahu k výkonu své funkce. Čili pokud on pro výkon své funkce zastupitele potřebuje od těchto společností nějakou informaci, tak ji musí dostat. Já jenom jako říkám, jestli jsem jistý, jestli nějaké obecné usnesení zastupitelstva, které jakoby řekne obecné rovině představenstvu, a teď pominu ty pochybnosti, že to může to zastupitelstvo udělat, že to víceméně vyrazená pravomoc rady, ale to pominu teďka, ale jestli, jaký právní význam tohle z toho má, to je stejně vždycky potřeba řešit tu konkrétní situaci, a ať bude toto usnesení zastupitelstva, tak může se stát, že prostě představenstvo akciové společnosti řekne, ale vy po nás chcete něco, a chcete nás kontrolovat, chcete nás nějaké informace, ale vy tomu nemáte ten mandát, to lepší zastupitelstva. My vám to nedáme. Kontrolní výbor bude říkat, ale my to máme usnesení, které říká, že nám jste povinni všechno dávat. Tak já si myslím, že takhle obecné usnesení, že úplně jako není úplně v pořádku. Pokud existuje nějaký konkrétní případ, kdy podle názoru kontrolního výboru akciová společnost neplní tu svou zákonnou povinnost, pak si myslím, že by to bylo hodnější řešit skutečně z této konkrétní roviny, aby kontrolní výbor informoval zastupitelstvo, my v rámci takové kontroly jsme požádali společnost jelmiskou, sociální a tak dále o ty informace, představenstvo ji odmítlo a my teda ukládáme, asi aby to bylo úplně správně, čistě ukládáme radě, jak při výkonu odpovědností jediného akcionáře, zjednej u té akciové společnosti jako valná hromada, tudíž nejvyšší orgán společnosti, zjednej nápravu a ulož tedy společnosti, ať nám ty informace předá, protože my na ně máme zákonný nárok. Děkuji za podrobné vysvětlení a je tady ještě znovu technická pan magistr Malinský. A vlastně ještě v rámci toho svého slova, to, co říkal pan magistr Víštora, já jsem to rozuměl, jsem to pochopil a trochu si říct, že tak, jak to teda navrhl pan Pradbur,
to teda na to usnesení také to nehlasovatelné. Vyplývá z toho, co teď bylo řečeno panem magistrem Bišterem. Ano, návrh výbor to určitě poznamenal. Pan inženýr Semela. Semelka ještě. Pokud si dobře pamatuju, tak tento materiál tady už byl posledně, který se sice neprojednal, předkládal ho pan inženýr Štiller. A teď ti, co se přihlašují do diskuze, tak to je taková lidová umělecká tvořivost. Já bych navrhoval, aby tento materiál vůbec se teď už neprojednával a rada se s tím zabývala a předložila úplně jasné znění tohoto a vycházela hlavně o zákonu o Praze. Dobře, mám to chápat jako návrh na ukončení rozpravy, nebo? Ano, můžete, protože to nemá smysl. To tisíce názorů a na ničem se nemůžeme zhodnout. Dobře, takže prosím o hlasování. Hlasování číslo 42, pro 14, 1, zdržel se nikdo, hlasovalo 20, tak se budeme bavit dál. Prosím, že je na řadě, pan Mareš, ne, pardon, ty z technické, pan doktor Pítek. Já ještě jdem rangu jako pan Menský a mým předřečníci, já bych na pana Pištoru měl ohledně toho, aby mi řekl, přesně citoval zákon o hlavním městě Praze, který by podpořil jeho slova. To znamená, kde je uvedeno v zákoně o hlavním městě Praze, že já jako zastupitel se nemůžu přímo obracet na jednotlivé zástupce akciové společnosti a musím požádat zastupitelstvo, aby se obrátilo. Já si myslím, že jeho slova jsou vycucená z prstu a proto ho prosím jako právníka, jakožto úředníka, aby přesně citoval znění zákona, který by potvrdil jeho slova. Já myslím, že naprosto znegoval to, co je v tom paragrafu 150. Pane doktore, jenom bych prosil o lepší trochu slovník. Myslím si, že pan magistr Pištora si nic z prstu nevycucává. Můžete tedy, pane magistře, zareagovat? Já tady jsem nic takového neřekl. Já jsem hovořil jednak o kontrolním výboru. A kontrolní výbor skutečně nemůže bez pověření zastupitelstva kontrolovat akciové společnosti. A pak jsem hovořil o tom, že je druhá linie, a to je jednotliví zastupitelé, kteří opět samozřejmě nemohou kontrolovat akciovou společnost, ale podle paragrafu 51 písmeno C mohou požadovat od těch společností informace, které souvisejí s výkonem jejich činnosti. Já jsem tady neřekl, a na tom jako to trvám, já jsem neřekl, že by zastupitel nemohl požadovat informace o své společnosti. Já jsem hovořil v první části mého proslovu o kontrolním výboru jako orgánu, a v druhé části jsem hovořil o zastupiteli. Tak já teď jako nerozumím tomu té více nebo té petice. Tak děkuju, beru to. A pan magistr Pištora se vyjádřil, teď je ten další technická, ještě pan doktor Kuchař. Kuchař, HPP, pane Žinář, hlasí podjetost. Děkuji. A pan magistr, pan Matář Mareš, prosím. Mareš, já mám TOP 09, člen představenstva městského já si myslím, že ono taky především záleží, jaké informace jsou požadovány. Představenstvo je hodně stejné. Bravo! Já bych prosil, abyste nechali mluvit toho, kdo mluví. Já to rád vysvětlím. Současný senátor pan Kost požadoval po jihoměstské majetkové seznam všech zaměstnanců, jmenný seznam všech zaměstnanců se jejich platy. Toto je něco, co prostě ne. Takže ano, záleží na tom, co je požadováno. A toto si myslím, že požadováno to nemůže, také mu to nebylo poskytnuto a tvářil se velice nerubně. A chtěl to po nás několikrát. Potom další věc, mně se strašně líbí, co řekl pan Pištora, ano, my souhlasíme s tím, že kontrolní výbor může požadovat informace po představenstvu, může požadovat informace pro hejské majetkové, ale prostě my si stojíme za tím,
že nad představenstvem dozorčí rada nad tím je v podstatě valná hromada. Nechť požádají člena valné hromady, a ten nás o to požádá, nebo nech to bude tak, jak tady několikrát již sdělil pan Pištura nějaké usnesení a tak dále a tak dále. Já si třeba nedokážu představit, jak tady bylo naznačeno třeba panem Kytkem, že prostě zastupitel Prahy si zajde prostě na dopravní podnik hlavního města Prahy a tam prostě neví, ale já jsem zastupitel hlavního města Prahy, dejte mi tohleto a tohleto a oni mu tu vysokou kůnají, on to přece taky nejde. Děkuji za názor a nyní je přihlášen pan Jiří Štěler. Děkuji za slovo. Mě velmi pobavily slova pana zastupitele, pardon, ekonomického náměstka, jeho městské majetkové, ne, zastupitele, já vlastně nevím, jaká je funkce pořádně pana Kováče, teda budeme to takhle brát, o tom, že tady jaksi cepoval pana kolegu Krautwurma o tom, že nevyvěšuje zápisy a přitom si nebyl z toho uvědomit, že stejně tak se chová finanční výbor ze zákona zřízený, který je kuratelou jeho mateřské strany ANO 2011. Dále mě tady udivuje tato šílená zpráva, kde existuje jistá judikatura, která nařizuje vydávat dokumenty týkající se akciových společností zřizovaných městskýma částmama, obcema, veřejnoprávníma subjektama, svým zastupitelům, a nejenom svým zastupitelům, ale i prosté veřejnosti. Tady je naprosto jasné to, že kdo nechce vydat, tak nevydá, a hledá obezličky, kdo chce vydat, tak vydá. Já jenom musím konstatovat to, že pokud já z tehdejší pozice starosty jsem o cokoliv požádal pana ředitele Červíčka veškeré potřebné ekonomické podklady, jsem po kratší či delším urgování obdržel. Takže nechápu, že obdobnou situaci nemůže obdržet předseda kontrolního výboru na požádání, tak, aby mohl shromáždit podklady k jednání kontrolního výboru. Nechápu, že toto nemůže být v zápisu ve smyslu tajemnice si na základě usnesení výboru vyžádá do příštího výboru, aby byly podklady k rozeslání. Opět opakuju, kdo má co tajit, nechce vydat, kdo nemá co tajit, vydá bez problémů. Děkuji. Děkuji za názor a další technická, paní Kováč. Kováč, abych jenom chtěl zareagovat tady na pana zastupitele. Jestli si pan zastupitel Štěler nevšim za ty dva roky, tak jsem také zastupitel a nejsem žádný ekonomický náměstek jeho městské majetkové. Pokud co chce mít jasno, ať se zeptá tady svého kolegy, pana Kuchaře, předsedy představenstva jeho městské majetkové, jakou funkci tam zastává. Dobře. Pan doktor Kvítek. Kvítek, Hnutí pro Prahu 11. Já bych se ještě jednou teda omluvil panu Pištorovi, že má slova. A jednal bych tady na kolegu Mareše. Pokud paragraf 1.50 hovoří o tom, že zastupitel musí obdržet písemnou odpověď do 30 dní. To je přímo dikce zákona. To znamená, pan Mareš, jakožto člen, jakožto člen představenstva zde vlastně dává návod k tomu, že on se nebude řídit zákonem o hlavním městě Praze, protože říká, že já jako zastupitel se nemohu obrátit přímo na příslušného, přímo na příslušný orgán, ale musím se obrátit na nějakou valnou hromadu. Jako on vyzývá veřejně k nedodržování zákona. To znamená, držíme se toho zákona, co je paragraf 51. A ohledně, to bych když tak s panem Pištorou, já se domnívám, že kontrolní výbor
by neměl mít menší sílu než jednotlivý zastupitel, protože kontrolní výbor je zřízen ze zákona. A tudíž je to nějaký společný, je to nějaký orgán, který se řídí, který kontroluje veškerý majetek městské části. A pokud toto je, pokud takto silný mandát má jednotlivý zastupitel, tak notabene kontrolní výbor, a vnímám to úplně stejně pro finanční výbor. A myslím si, že co mám informace z finančního výboru, že to funguje, tak si myslím, že je potřeba, aby to fungovalo i pro ostatní výbory. A to, co jsem zde slyšel od pana Mlejnského a i od pana Mareše, tak jsou naprosto umělé jaksi důvody, jak něco nedodat, které nejsou v souladu se zákonem. Zastupitel má právo znášet dotazy, připomínky a podnětu na radu a jednotlivé členy, na předsedy výboru zastupitelstva, na statutární orgány právnických osob, jejich základem je hlavní město Praha městská část a na vedoucí příspěvkových organizací a organizačních složek, které příslušná městská část založila nebo zřídila. Písemnou odpověď musí obdržet do 30 dnů, takže zde není, že na nějakou valnou hromadu. Ty orgány jsou povinny odpovědět. A pokud tak nečiní, tak porušují zákon a zde na zastupitelstvu bylo od člena daného orgánu veřejně řečeno, že bude porušovat zákon. Dobře, je to váš názor. Teď je na řadě s technickou paní Divin Šmrha. Na pana kolegu Kováče. Předseda představenstva nemá za vás hlásit střet zájmu. Vy byste měl informovat zastupitelstvo o funkci, jako zastáváte při projednávání tohoto bodu. Děkuji za poučení a pan Hrabal. Já jenom rychlosti faktickou, a já jsem hrozně rád na Kytku, že jste zmínil těch 30 dnů. Poslal jsem několik dotazů na pana starostu a v průměru to bylo 60 až 90 dní, takže děkuju. Pan inženýr Krautur. Krautur na hnutí pro Prahu 11. Tak já myslím, že ta diskuze byla celkem plodná, že hodně vyjasnila, a o co tady jde. Lapidárně řečeno, jde o tu transparentnost a jde o ten vztah samosprávy, úřadu a jim zřízených právnických osob, tady v tom případě akciových společností, možná i OPS. A já si myslím, že je velmi podstatná ta věta, co tady zmínil pan Mlejnský, a ta ukazuje jeho pojetí fungování. A to je to, co já si myslím, že za APP jsme kritizovali, to je pojetí netransparentnosti, která připadá absurdní. A připadá mi absurdní, pánové, že vy v tomto duchu chcete pokračovat, jak se mi tak zdá. Takže proto si myslím, že ten návrh usnesení, který jsem dal, je zcela dobře hlasovatelný. Protože ten se obrací na členy rady jako členy valné hromady, aby valná hromada rozhodla o poskytování údajů. Čili nechte si zpracovat nějaké právní stanovisko, dejte to písemně, ať víme, na čem jsme, co si myslíte, že platí, nebo co někdo prostě stanoví, že platí. A můžeme se o tom dál bavit fundovaně prostě na základě nějakých podkladů. Za sebe říkám, za činnost kontrolního výboru říkám, že informace potřebujeme a že právě proto, aby se předešlo sporným tahanicím o výklad zákona, o jeho prosazení, tak je na vaší dobré vůli, abyste jako valná hromada rozhodli a dali úkol příslušným pracovníkům, když oni říkají, že jsou vám povinováni a bez toho informace nevydají. Čili je to jenom o vás, je to o té dobré vůli ke kontrole, a to si myslím, že je to podstatné, o co tady jde. Tady jde o kontrolu, i o kontrolu hospodaření, i o kontrolu toho mechanismu, který vlastně vznikl, že městská část se založila akciové společnosti, ty něco dělají, nějak hospodaří, a je určité podezření, že ceny, vztahy mezi tou městskou částí a těmi akciovými společnostmi jako osobami, jako právnickými spojenými osobami, protože na jedné straně jste
rada, vedete tu městskou část a na druhé straně jste ta valná hromada. Takže o tom to celé je a o té transparentnosti. Prosím tedy to, ten návrh toho usnesení potom, aby byl zobrazen, aby si to všichni mohli přečíst a já si myslím, že je dobře hlasovatelné. Dobře. Technická zase série, tak, že pan, někdo se odhlásil, tak pan Majiš. Jeleček. Jeleček to bylo 9, jenom jsem si všiml, že se píží 7. hodina a budu je před náma ještě mnoho, tak jestli bychom se mohli teda ohlasovat, že se budeme pokračovat. Je to optimistický návrh, tak dobře, budeme hlasovat opět. Takže hlasování 43 pro, 19 proti, 0, 0 se zdržela, 13 nehlasovalo, tak jedeme dál. A je pan Mareš na řadě, teď jste chvíli. Mareš, já si pohledu, upřímně, Nela Alagros, upřímně děkuji za tvé připomínky práv zastupitelé. Ale stále si stojím za tím, že i když se na mě zastupitel, to pořádniče mladé hromady, obrátí s tím, že se pozdělí platy všech zaměstnanců, ne, to je nezdělí. A můžete se svádět za to. Opravdu záleží na těch informacích. Přesně tak. A o tom to je. Tak další technická, pan Kováč. Je to potřeba opravdu, pan odpovědějte, pan Kováč. Já bych teda jenom, že tady padají nějaká slova o nějakém usnesení, které by se mělo přijmout. Tento bod je informace s projednáním, bez jakéhokoliv usnesení tomu návrh na usnesení není, takže... Může během rozpravy padnout návrh, takže padnul, ale ono možná, jak se dívám do sálu, už nebude, kdo by o něm hlasoval. Pan Říčař. Vyčerpali své síly, já bych jenom úplně na začátek svého řádného příspěvku chtěl opravdu pochválit strategii pana Krauturma jakožto předsedy kontrolního výboru, který tam byl zvolen hned na začátku našeho funkčního období na nějakou dočasnou dobu, než ho nahradí někdo z opozice. Místo toho, aby se tak stalo, tak odtáhl celé do opozice. Tleskám této zvolené strategii. A já jenom nevím, o čem se tady vlastně bavíme. Jako ten bod se zase přines nějakého vztahu jihoměstská majetková versus zastupitelstvo. Můžeme tady tomu dávat jakoukoliv umáčku chceme, ale podstata toho bodu je prostě úplně jiná. To je nějaký hod na čarodějnice jihoměstský majetkový, eventuálně v jiných akciových společnostech, protože vám to z nějakého důvodu připadá jako sprostý slovo. Já nevím, můžeme si to tady okecávat jakkoliv chceme, ale akciová společnost vás vzbuzuje něco netransparentního, podezřelého, a to nepoužívám svoje slova. A samozřejmě je i u zrodu našich sporů. Já mám takový dojem, že tady bylo ocitováno několik právních vysvětlení toho celého sporu, ale zároveň na druhé straně, a já neznám smlouvy, který mají jednotliví členové představenstva, popřípadě managementu jeho městské majetkové, ale dokážu si stejně dobře představit, že jsou vázáni nějakou formou mlčenlivosti, která je zavazuje některé informace prostě na první dobrou nevydat. A když je tady nějaká elementární pocit nebezpečí z toho, že je tady na jedné straně někdo, kdo chce společnost zlikvidovat, k čemu jste se několikrát veřejně přiznali, a na druhé straně nějaká chuť tu společnost zachovat a rozvíjet, tak prostě chuť na první dobrou vydávat informace není. A nemůžete se tomu divit. Díky. Já vám děkuji také a teď si budu uzurpovat slovo. Z jednacího řádu jednak končíme v 7 hodin, tak je potřeba si když tak odhlasovat, že budeme pokračovat po 7 hodinu, anebo je tady nebezpečí, že nevyčerpáme program do 7 hodin a do 14 dnů bude pokračování zastupitelstva.
A vzhledem k tomu, kolik lidí je v sále, tak a to, co máme ještě před sebou a jak někteří opravdu s velkou chutí ještě stále diskutují, tak já si dovolím dát návrh na hlasování o tom, že budeme pokračovat přes 7 hodinu, abychom kvůli několika minutám se nevystavili tomu, že budeme za 14 dní tady znova. Takže prosím, doufám, že mě nebudete kamenovat za to, že jsem si tohleto usurpoval, a dávám v tuto chvíli hlasovat o tom, že budeme pokračovat přes 19. hodinu. Jste opověd, že se neumíte počítat. Pro 23 děkuji, takže můžeme, ale stejně bych vás prosil, jestli je opravdu tak nezbytné ještě diskutovat o tom, co se tady už několikrát omlelo. Po slovo technickou má pan Krautůr. Já jsem cítil potřebu reagovat na pana Říčaře a teďka tady byl trošku šumec, malinko mi to vypadlo, tak jenom mohli jste mi připomeňte mi tu hlavní myšlenku, kterou jste mi říkal, ta si myslím, že zasloužila reakci a no. Hlavní myšlenka byla pochvala vaší strategie. Jo, tak děkuju, to mi lichotí a jsem rád, že mi připisujete tu moc, že jsem odtáhl celé hnutí do opozice. To je to. A já jsem chtěl říct tu svoji hlavní myšlenku, a to byla, že to, a to se mýlíte, pokud si se domníváte, že to je rozhodnutí Krautůrma, není tomu tak, prohlídněte si aspoň jeden z našich zápisů, jsou to rozhodnutí celého výboru v usnášení schopném stavu a vesměs hlasujeme jednohlasně, ne vždy, ale shodneme se a hlasujeme. Čili zdůrazňuji, není to věc Krautůrma, je to věc kontrolního výboru. Pane Krautůrme, překročil jste čas. Pan Kos nikdy nebyl členem kontrolního výboru, pane taky tam byla špatná informace. Buďte tak laska, dodržujte jednací řád a mám už pocit, že opravdu vám jde o to, aby jsme to zastupitelstvo nedokončili. Má technickou doktor Kvítek. Kvítek, HPP 11, a mám na pana Říčeře, je smutné, že ano říká veřejně, že nebude dodržovat zákon. Protože pokud je napsáno, že zastupitel má právo dostat informace, tak není na libovůli toho daného subjektu, zda je zveřejní nebo nezveřejní. Potom by to nemuselo být dáno zákonem. Máte povinnost, a vy jste veřejně řekl jako představitel ANO Prahy, že nebudete dodržovat zákon. Pan Říčař. Já se velice omlouvám, že tady si uzorkuji ještě tohle svou technickou poznámku. Já jsem nic takového neřekl. Pane Vítku, neobracejte moje slova. Já jsem řekl, že nevím, co obsahují smlouvy a nevím, co je v tu chvilku nadřazeno, zda je to zákon, který vy si vykládáte po svém, anebo je to smlouva, kterou jsou ti daní pracovníci vázáni. To je jediné, co jsem řekl. A obecně to můžu postavit do té roviny, že si myslím, že není dobré obecně aplikovat něco, co se musí aplikovat na jednotlivé záležitosti. A řekl to tady i pan Pištora několikrát. Vy prostě zobecňujete něco, co nelze zobecnit. Prosím vás, pan Prokop je přihlášen normálně. Děkuji za slovo, já budu opravdu stručný. Já chci zaprvé nahlásit podjatost v tomto bodě, aby bylo jasno. A za druhé, chci říct něco, co ještě nezaznělo. Jihoměstská majetková je kromě toho, že je městská společnost, tak je také obchodní korporace, která podniká ve velmi konkurenčním prostředí. Nedělá pouze zakázky pro městskou část. A pochopitelně se na ní vztahuje i nějaké obchodní tajemství. To znamená, že tady je velký rozpor v tom, tak na sebe naráží ty dva zákony. My s tímhle tím bojujeme hodně na magistrátu, kde je to velký problém taky u těch společností. A věřte, nevěřte, třeba ani primátorka Adriana Krnáčová není schopná se dostat k tomu, kolik bere peněz nějaký člověk třeba dopravním podniku. Prostě ani primátorka nemá tyto informace. Jo? Takže tohle je poměrně složitý právní problém a myslím si, že nikdo z nás tady není natolik zkušený právník, aby ho dokázal vyřešit. Takže bych ukončil tu diskuzi.
Pane Krauturme, já asi si nechám spočítat, kolik máte technických poznámek během dnešního jednání. Tak vy máte zase slovo. Jedno věta faktická. Neptali jsme se na plat pana Kováče. Děkuji, pan Mlejnský. Já jsem se řádně přihlásil, děkuji za slovo. Já si neodpustím reakci na pana Krauturma, protože to je hezký důkaz opět toho, jak Olajo kolegové uvažují a fungují. Já jsem řekl, že ten jeho návrh je nehlasovatelný, protože bylo řečeno a potvrzeno panem Pištorou, že zastupitelstvo nemůže úkolovat valnou hromadu. Ale já bych ho trošku odlehčil, když to jako sledujete, tak je to vlastně strašně jako hrozná sranda. Jo? Zase pan Krauturma, víte, já jsem vám se chtěl přiznat jedné věci. Mám hlavně, že budu psát knížky povídky jihoměstské a můžu si říct, že pan Krauturma bude mít tak 4 kapitoly. Že to stojí za to. Děkuji. Prosím o další hlasování, jestli povolíme třetí vystoupení pana doktora Kvítka. Takže dává, děkuji. Takže nebudeme hlasovat, promiňte. A teď tam ještě byl někdo přihlášen, pan Farmačka. Farmačka Pepe 11. Já si trošku líknu o té důvěryhodnosti členů toho městské majetkové, co jsme o nich myslet, když mají problém veřejně jednat před kamerami, které tento záznam snímají, aby sloužily pro informování ostatních obyvatel Jižního města. Já myslím, že zastupitel pracuje pro občana Jižního města. Proč by občan měl mít záznam zjednání pana zastupitele? Jste u něčeho jiného, nikoli o kontrolního výboru. Děkuji. Pan Štíle má technickou. Děkuji za faktickou. Jestli pan Majický bude své povídky psát tak, jako psal svoji diplomovou práci, tak z toho vůbec nemám strach. Děkuji. Končím rozpravu k tomuto materiálu a předávám slovo návrhovému výboru, který patrně obdržel nějaký návrh. No, jsme nic neobdrželi, pan Majický bylo předáno v elektronické podobě. Od pana Krauturma v diskuzi tedy zaznělo, že je to nehlasovatelné. Prosím vás, vy to nemáte v písemné podobě? Je to v elektronické. Já se neodvažu za návrhový výbor tedy tvrdit, jestli to je hlasovatelné nebo ne. Pokud to tam někdo nechce hlasovat, tak ať o tom nehlasuje, ale já bych o tomto návrhu dál hlasovat. Dobře. Prosím o hlasování. Dejte hlasovat. Už jo, už se to chystá. On je to tak dlouhé, že tak už máme možnost hlasovat. Hlasování číslo 45, pro 13, proti nikdo se nezdržel, ale 18 nehlasovalo. Toto usnesení nebylo schváleno, takže přejdeme k bodu 21. Přehled rozpočtových opatření, pardon, to jsou informace bez projednání, 22, pardon, já jsem přeskočil tady 19, omlouvám se, informace o činnosti výborů, takže prosím, zástupce výborů. Usnesení, požadovali nějaké informace od pana Bílka, vedoucího OMP, a následně jsem byl osloven pomocí elektronické komunikace, mailem tedy, že je nejasné, co vlastně kontrolní výbor chce. Následně jsme měli schůzku s panem Bílkem a paní Štěpánkou a Šandovou. Z té schůzky já jsem odcházel s tím, že víme, nebo pan Bílek i paní Svobodová a pan i Šandová vědí, co kontrolní výbor chce. A proto jsme byli překvapeni na výboru, že žádné informace jsme nedostali. A nyní, když se k nám dostala informace, že asi o 14 dní později toto se projednávalo na radě. Takže nevíme, co si mám o to myslet. A kontrolní výbor k tomu přijal usnesení. Členové kontrolního výboru si jednomyslně odhlasovali zklamání a podivují se, že přislíbené materiály OMP nedodalo.
A v dalším usnesení obrátím se na paní Jeanku Klimakovskou, že kontrolní výbor se na vás obrátí, ještě se obrátí písemně, zatím jenom předesílám. Myslíme si, že to je záležitost chodu úřadu, to nejednání pana Bílka, takže budeme žádat o zjednání nápravy a aby pan Bílek nám informace poskytl. Tak to je k neposkytu nebo k problému poskytování údajů z úřadu. A druhá věc je poskytování údajů z akciové společnosti Jihoměstské majetkové, kde něco jsme již projednali, takže to se nebudu opakovat, ale ocituji usnesení. Členové kontrolního výboru na základě informace od radního pana inženýra Balíka podají prostřednictvím předsedy kontrolního výboru písemnou žádost na členy rady městské části Praha 11 o poskytnutí údajů. Čili to ještě je na mě, podám písemně. Jedná se stále o to též, i to, co jsem zmínil v té předchozí diskuzi, o poskytnutí údajů. Tak, to jsou ty body týkající se problémů vlastně získávání údajů pro kontrolní výbor. Já si myslím, že zastupitelstvo, byť je už v prořídlém počtu, by tomu mělo věnovat pozornost a radu podpořit či nepodpořit. Já si myslím, že v tomto nepodpořit vyvodit jsou důsledky. Bohužel dneska jsme viděli něco jiného, ale tak upozorňuji na to. Mateřská škola v Blatenské ulici, stále připomínáme, že nevíme výsledek, jestli vůbec byl certifikace onoho sporného multifunkčního prvku, čili připomínáme a doufáme, že to někdo řeší. Teď bych se obrátil asi na pana magistra Lepše, jestli by mohl potom říct, jestli to vůbec někdo řeší, tu certifikaci, nebo jestli stále je to tam zapáskováno a nikam se to nepohybuje. Pokud je ten certifikát, tak bychom rádi ho na kontrolní výboru viděli. Vyjádření k rozpočtu vezmu stručně. Členové kontrolního výboru odhlasovali doporučení, že neshledáváme, že je v souladu se zákonem a upozorňujeme, že nula u programu školství a tělovýchovy je problematická z hlediska návazných dotací magistrátu. Potom jsme řešili případy na podnět z finančního výboru. Jeden byl případ nepředávání tržeb za vstupenky na účet kulturní město OPS. Seznámili jsme se s tímto požadavkem. V případu různých částek se jedná o celkovou částku přes 700 tisíc, nepřevedenou v letech 2010 až 2015. A kontrolní výbor dospěl k výzvě, potom výbor vyzývá, po linii odpovědnosti nechce podat trestní oznámení, aby se prověřila ta kauza z důvodu výše částky a dlouhodobosti problému. Prosím pana předsedajícího, někdo tam zezadu vykřikuje čas, já podávám zprávu. Myslím si, že jako... Zkuste to urychlit, ale opravdu... U podání zprávy čas ano, není omezen. Není omezen, tak dobře. Máme hodinu před sebou, ano. Váš kolega, pan Kováč, se dožadoval informací. Já bych nerád, aby příště byl pokutován za to, nebo aby se prostě navážel do kontrolního výboru, že informace nedává. Čili já se snažím ty informace dát, tak si to nějak domluvte v klubu s panem Kováčem. Já se blížím pomalu ke konci, je tady další bod. Pochybení jihoměstské sociální, zjištěné při kontrole VZP, jenom to se stručně zopakuji, jedná se o pochybení ve vyčíslené VZP ve finančním objemu 10,5 milionu, indikaci péče, problémy s odborností poskytovaných výkonů, mimo jiné používání biolampy, které VZP nepropácí, ani nemá ve své nomenklatuře výkonů, a s problémy vedení zdravotnické dokumentace, to bych chtěl taky vypíchnout, že i ve vedení zdravotnické dokumentace byly problémy. Kontrolní výbor ve svém usnesení zase vyzývá po linii odpovědnosti a příslušné orgány osoby konají ve smyslu trestního prošetření této záležitosti. Byla taky řešena na žádost finančního výboru výstavba kříže na Chorovském hřbitově. Bod byl projednán, usnesení nikdo ze členů nenavrhl.
Poslední bod. Podněty zaslané panem Mansourem a členové kontrolního bodu si odhlasovali, že kontrolní bod není arbitr pravdivosti článku v časopise Klíč v rubrice názory zastupitelů a v současné době neprobíhá šetření, které by se týkalo dotací. Kontrolní bod neřeší interní jednání ve sportovní komisi, dotace jsou nenárokové a dotace schvaluje zastupitelstvo městské části. To je celé. Děkuji a než dám slovo panu Marešovi, tak je tady série technických, ale předtím se mě poprosil vedoucí odboru majetkoprávního, že bych chtěl reagovat na nějaké výroky pana Krouturma, tak mu dám slovo. Dobrý večer, Bílek, majetkoprávní odbor. Já jenom v rychlosti, my jsme samozřejmě zápis kontrolní budu dobře přečetli, nerozuměli jsme v podstatě těm úkolům, které nám byly uloženy. Pozval jsem si pana Krouturma do kanceláře, to je pravda. Ovšem jeho úkoly, který v podstatě nám uložil v tu chvíli, jeden vyplnul z článku z novin, takže jsme nechápali jako v podstatě stroj toho pokynu, protože nešlo o prověřování nějakého porušování předpisů nebo rozhodnutí rady nebo zastupitelstva a celé, co prověřuje. Druhý úkol souvisel s nájemným a s číselnou řadou asi 10 let zpátky, což se nám zdalo také poměrně nelogické. Takže my jsme v podstatě na základě návštěvy pana Krouturma v našem odboru zpracovali informaci pro poradu vedení, kde jsme požádali poradu vedení, zda jsme v tomto chvíli oprávnění jako odbor majetkoprávní informaci poskytovat nebo neposkytovat. Do dneška v podstatě my jsme rozhodnutí nedostali, to znamená, že se my řídíme tím, jak rozhodne poradu vedení v následujících dnech. Děkuji. Ne, teď už ne, prosím vás. Teď jsou technické, pan Lepš. Krátce zareaguji. Tento týden by v e-mailu přistála analýza právního oddělení ke stavu Pergo, čili to předložení poradě vedení. Nepochybně si můžete tady vyžádat i tento materiál, je teď na stole. Já sám se si myslím, to tak potrvně. No to musíte udělat oficiálně, nemůžete žádat, že vy sám. Jo, to musíte požádat jako kontrolní výbor. Pane Krouturme, prosím vás, hovoří magistr Lepš a ve slušné společnosti se neskáče do řeči. Tak jako pokračuji. Děkuji. Technická opět pan inženýr Semela. Dobrý večer. Já obdivuju závěru, kterou pan Krouturm jako předseda kontrolního výboru vykonává. Myslím si, že porušuje zákon o hlavním městě Praze, kde hlavním úkolem kontrolního výboru je kontrola plnění usnesení rady a kontrola plnění usnesení zastupitelstva. Ale on se plete do obchodních společností a bůh ví do čeho. Na to je tam, aby dal podnět radě, anebo hlavně radě, aby to pak předložila zastupitelstvu. Čili myslím si, že pan Krouturm záměrně porušuje zákon o hlavním městě Praze a úkoly, které jsou kladeny na kontrolní výbor. Dobře, pan inženýr Šmrha. Pane předsedající, opět jste kritizoval a komentoval ještě před zahájením pana Krouturma. Já vás žádám, abyste s těma připomínkama k našim projevům přestal. Ale nevím, za těch 18 let, co jste se poprvé dostal z jiných zastupitelstva, jestli je to ještě možné, ale tak podávejte se poradce, aby tady byla takový pokud. Pan magister Mlinský. Já bych chtěl zareagovat na to, co jsme tady teď 8 minut poslouchali. Já si myslím, že ze strany pana Krouturma je to nepochopení toho, co znamená informace o činnosti výboru. Protože to, že nám tady ocituje zápis a všechna usnesení, které ten výbor přijal, tak to není informace. To si můžu přečíst samozřejmě na webových stránkách, kde ty zápisy jsou k dispozici a všichni máme k dispozici. Tady to nepotřebuji slyšet, aby tady předčítal všechny ty věci. Já si myslím, že by měl být, ta zpráva by měla být souhrn podstatných, řeknu, mimořádných věcí, které se výboru podařilo zjistit, ale souhrn. A myslím si, že souhrn se do 5 minut dá určitě pořídit. Já si myslím, že prostě je to další důkaz toho, že pan Krouturma se trošku míjí v tom, co je role a činnost předsedy kontrolního výboru.
a funkci vlastně nezvládá. To je zřejmé, ale není si vlastně ani nastavit. To, co by měl zde na zastupitelstvu přednášet. Děkuji, bych požádal Jakuba, aby převzal na chvíli řízení. Přebírám řízení, technická Petrýrava. Já jednak se chci omluvit, tedy jestli jsem použil nějaké invektivy, ale doporučil bych panu Ženíru Švrhovi, aby se pokusil představit, co to je řídit diskuzi klubu HPP. A pak mám dotaz na pana magistra Pištoru, jestli je stále možné fotografovat bez nějakého předchozího dovolení. To prozobování obrazových záznamů, když je to video nebo fotografie, je upraveno stejně. Čili pokud to nenarušuje průběh zasedání zastupitelstva nebo to není se záporem, tak to možné je. Děkuji. Takže si připraven převzít zpátky vedení. Dobře, tak se s tou dostala se zpátky. Technická pan Švrha. Pane Žir, když už ten ping-pong hrajeme, dovedete si představit, že to diskutovat s vámi? To si neumím představit. Pan Mareš je normálně představitel. Ping-pong. Mareš Jan, výbor pro územní rozvoj životní prostředí. Náš zápis je delší, ale já budu stručnější, než je pan Krabula. Výbor pro územní rozvoj proběhl v přátelském duchu. Měli jsme tam, scházíme se v 6, scházíme se v dostatečném počtu usnášení schopný. Měli jsme tam naposledy pouze 4 body, byl to areál ledových sportů, k němuž jsme přijali usnesení, že ho schvalujeme za splnění podmínek EIA, pokud se nemýlím. A teď my jsme Maura a já si to najdu. A dále jsme tam měli další body, což v podstatě bude v nejvyšší době, pokud se nemýlím, na komisi pro životní prostředí, a to jsou revitalizace vnitrobloků a parků. V podstatě k tomu jsme se vyjádřili, že určitě s těmi revitalizacemi souhlasíme a že se budou nadále projednávat co tam. Já myslím, že to by takhle mohlo stačit. Děkuji. Děkuji za stručný přehled a pan doktor Kvítek má technickou. Vítek, já bych si dovolil doplnit pana Mareše jako člen výboru pro územní rozvoj, že ohledně toho areálu těch ledových sportů bylo v rámci EIA explicitně požadováno, aby provoz byl ukončen do 22. hodiny. To znamená, my požadujeme, aby byly dodrženy všechny podmínky, to znamená včetně toho, aby byl zajištěn klid pro ostatní občany. A říkám to tady veřejně, aby to slyšeli hlavní členové rady, protože tak 22. hodina má svůj velký význam, to znamená, aby toto bylo, zajištěno. Děkuji. Děkuji. Teď je na řadě pan Štiller. Já bych chtěl poděkovat za moralizující diskuzní příspěvek panu Semelovi. Tady jsem si to odevřel veřejně dostupné zdroje. Zaveden do registru 20.9.1961 zvláštní oddělení 6. zprávy ministerstva vnitra. Já si myslím, že tohle to nepatří. Takže moralizování od těchto lidí je opravdu na místě. Děkuji. Dobře, vzhledem k tomu, že se nikdo nehlásí, končím bod 19. Je tady bod 20, dotazy, podněty a připomínky. Padly nějaké? Nepadly, takže už máme asi vyčerpáno vše, protože další jsou už zprávy bez projednání, takže už mě zbývá jenom závěrečná rekapitulace, protože jsme vyčerpali celý schválený program dnešního zastupitelstva. Ještě naposledy se ptám, jestli někdo má nějaký dotaz nebo připomínku. Pan Balibor Malický. Já už jsem říkal paní tajemnici, to řeknu teď vám všem. Já si myslím, že by bylo dobré, aby paní tajemnice, tímto bych jí oficiálně chtěl poprosit a věřím, že mě podpoříte, aby určila místní prostor, odkud se odkud veřejnost může natáčet nebo fotit jednání zastupitelstva. Já proti tomu vůbec nic nemám, ať se tak děje. Mělo mě opravdu nepříjemné, protože mi tady celou dobu za levým ramenem a za krkem
stojí někdo za APP, má neustále zapnutý mikrofon na té kameře, a tak mám pocit, že se furt musím jako tady šeptat s kolegama a musím se jako trošku jako schovávat, protože nemám, když si tady s kolegama něco říkat soukromýho, tak jako nechci mít pocit, že mě někdo poslouchává. Tak ať si natáče, to mě s ním poslouchávají, ale když se tady bavím zvlášťou, tak chci být klid. Tak ať se to prostě postaví tam jinam ta kamera a poprosil bych, aby to nebylo tady za našimi zády příště. Děkuji. Paní tajemnice, zaznamenejte to, prosím vás. Technická, pan Dohnal. Já jsem měl dotaz, mě tady chyběl ještě finanční koordinát, nějaká zpráva. Zastupuje někdo někoho, když tady teda pan kolega není. Děkuju. Dobře, děkuju. Je tady někdo za finanční výbor, kdo chce vystoupit? Zdá se, že ne. Pan Víte, ne. Odhlásil se, pan Farmačka se hlásí. Farmačka na závěr ještě, já rád panu Menickému vyhovím, jestli se mohu ho skrz vás zeptat, jestli mu vyhovovala ta kamera tam, kde byla, čili u té kamery, která tam už teďka stojí, u toho pána v tom modrém, jestli to bylo špatně podle něj, nebo jestli to je v pořádku a pro něj nestelné, jako třeba příští zastupitelstvo nebo takhle, jestli můžu tak reagovat tady. Dobře, to už je. Nechme si to tedy asi na příště tu diskusi zase. Pan inženýr Štěler ještě se hlásí. Děkuji za slovo. Pan Mlinský opět předvedl jeden ze svých nádherných veletečů, když tady mělo, kde domov můj, pardon, jižní město, náš domov, svoji kameru, tak mu to nevadilo, to bylo všechno v pořádku a teď najednou to není v pořádku. To bylo tenkrát, když byl v opozici, tak mu to nevadilo, když je teď v koalici, tak mu to vadí. Jako to bylo. My, co máme za sebou těch zastupitelstv víc volebních období, tak si to dobře pamatujeme. Děkuji. Ještě technická, pan Lenský. Pan Štůr je patrně hluchý. Jak jsem říkal, že mi nevadí, když si tady natáčí, jsou tady kamery, ale že mi vadí, já to zrozumím, když mi za krkem stojí kamera APP, z toho vyplývá, že když mi za krkem stojí kamera jižní město náš domov, tak mi to samozřejmě nevadí. Ale vadí mi kamera APP, protože mám neustále pocit, že mě odposlouchávají. Když mě odposlouchává kamera naší strany, tak mi to nevadí, samozřejmě. Dobře, už se nikdo nehlásí, předávám slovo předsedovi návrhového výboru, aby nám přednesl, kolik jsme dneska přijali usnesení. Pane předsedající, jsme přijali celkem 18 usnesení. Děkuji a chtěl bych vám ještě sdělit dvě informace, protože bylo málo přihlášených na seminář o rozpočtu, přihlásilo se vás pouze 8, tak se tedy asi nebude konat, zatím to tak vypadá. A dnešní účast je 41 přítomno, 4 omluveni. Poslední věc, kromě toho, že vám děkuji za účast a že jste vydrželi až do konce, tak vám chci říct, že příští zasedání zastupitelstva, které se mělo konat 15. prosince zde, bude mít s velkou pravděpodobností jiný termín, jelikož na 15. prosince je zvoláno i zastupitelstvo hlavního města Prahy, takže ta kolize je nepříjemná. Budete příští týden tedy informováni o tom, kdy to zastupitelstvo bude, bude to o den, o dva, dopřed či dozadu. A možná, že to nebude ani v zahradě, a že by to bylo teda někde jinde. Příští týden dostanete tuto informaci. A jinak vám přeji hezké prožití zítřejšího svátku. Už je to 27 let. Zasedání bylo ukončeno 19 hodin 3 minuty.